večer, jako každoročně, naše škola uspořádala adventní koncert. A to každoroční uspořádání adventního koncertu má několik významů pro naši školu. Takový první a největší je to, aby ty děti se mohly vzájemně sdílet a taky se vzájemně obdarovat svým uměním a svými aktivitami, které se jim daří rozvíjet. Nám je právě ten, že vnímáme jako důležité, aby i naše škola nejenom byla příjemcem darů, jakože bývá často, ale aby byla sama taky tím, kdo dokáže obdarovat, protože to si myslím, že je v principu církevního školství, že to je důležité umět taky obdarovávat. Třetí takový význam je vlastně připomenout si, že se blíží doba vánoční, že jsme v adventu a jak si pomoct dětem a jejich rodinám se na ten adventní čas a potažmo tedy na vánoční čas jak si naladit. Co říkáte na koncert adventní, jak se vám líbí? Já už jsem to říkal teďka v kuloárech, že jsem byl místy až dojat. Jo, takové ty vlny mě mrazily v zádech a všude možně po těle. A to, co jsem viděl a cítil, tak byla radost ze všech účinkujících a přenesli ji na mě a já ji teďka mám taky a děkuji za ní. Yeah.